Vidíš, jak cáká? Že ho to baví. Jak málo prostě kamera dostává. A já má... A já mám to. No ne, potřebujeme, aha, no. To je lepší než šampon. No, kdo má víc? Voj, jsem zapomněl ten šampon. Zapomněl? Mokrý je. Mokrý je. Hele, a je to hotovo. No dívej, hele, teďka půjde další.